první zápas, takže 6-0, takže by to mohlo jít dál. Kéž by to tak šlo dál. My jsme samozřejmě rádi, že to takhle dopadlo. S první půli jsem byl spokojený, v obou straně si myslím, že ta hra měla tempo. Z naší strany tam byly pěkné kombinace. Akorát mě mrzelo, že víc šancí jsme nedotáhli do konce. V druhé půli už bylo vidět, že ubývají síly, protože přece jenom celý týden trénujeme dvoufázově a o to pak už se tam hromadily nepřesnosti, bylo tam méně pohybu, ale myslím si, že to utkání účel splnilo a bylo to, měli jsme to především jako nabírání kondice herní formou a to mužstvo, které nastoupilo dneska, tak si myslím, že to svůj účel splnilo. Byli to takový hráči z druhého sledu? Já bych neřekl hráči z druhého sledu. My jsme chtěli starší hráče, nebo ty, který stávající, co odehráli tu loňskou sezonu, tak ty pošetřit a chtěli jsme dát příležitost mladým, nebo těm, kteří byli na hostování, aby jsme hned od úvodu mohli poznat takže kvůli tomu bylo takhle rozděleny ty mužstva, nebo ty dvě party, jedna trénovala, druhá hrála. Či ukázal se někdo, když proti slabšímu soupeři? Já bych po jednom zápase nehodnotil, kdo se ukázal. Všichni hráli, všichni se snažili, bavilo je to, dokud byly síly, takže uvidíme se silnějším soupeřem. Bude nějaké ještě třeba posilování nebo nějaké změny? V tuhle chvíli zatím o žádných dalších posilách nebo změnách neuvažujeme, takže kádr je takový, jak jsme řekli, a odjíždíme do Modré na soustředění. Ano, Junger je pravda, Junger, tam jsme domluvili na ročním hostování, zase odchází zpět do Jihlavy, takže to je jedna změna. Siva zatím má tady smlouvu do 36. jak se klub s ním dohodne dál, uvidí se, takže v tuhle chvíli já o tom další nějaké informace nevím. Či první týden přípravy probíhal podle plánu, nikdo se nezranil? Jo? Důležité pro nás, že žádný větší zranění tam nebylo, akorát dneska Lácha měl nastoupit a při rozcvičení měl problémy, takže dostal volno a Mojagič taky měl nastoupit, tak ten měl taky ze včerejšího tréninku lehký problémy, takže to jsou takové drobnější zranění na 1-2 dny, ale jinak by měli být všichni v pořádku. Tak v Modrý budeme pokračovat dál, dvoufázové tréninky, dopoledne zaměření trošku víc kondičně, ale samozřejmě všechno, nebo hodně věcí s balonem, odpoledne herní forma, takže budeme pokračovat v tom, co jsme nastolili. Utkání čtvrtek Tjumen, pátek Nitra, takže zase dvě mužstva budou sestavený, aby každý měl rovnocenou zátěž. Zatím prostě co nejvíc nabírání kondice s míčem. I ty utkání budou mít tenhle ten charakter. Postřelil jste tu kauzu Olomouc, že místo někde Boleslav do poháru, takže to měli ještě blíž, než se zdálo. Samozřejmě, ale to je co už, co bylo, to byla loňská sezona. My už se teď musíme koukat na to, co nás čeká v nové sezóně.